Navrátil, prosím. Ano. Byt v Praze na prodej. Hostivař. Zápasnická ulice. Hned. Dobře, jedu. Naschanou. Byt je v původním stavu, což vám dává možnost rekonstrukce dle svých představ. Nechte se inspirovat, jak tahle rekonstrukce může vypadat. Pokud vás tento byt zaujal, ozvěte se mi a domluvte si svůj termín prohlídky.